could stay awake just to hear you breathing, watch you smile while you are sleeping, while you're far away dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Jesaj, a tahle ta pecka je zase věnovaná těm, který si přišli spíš zaholit. Chceš jointa for me? Zaholit si nějakýho jointa, ani ne, za chvíli, než to rozpívám. Pro ty, co holej spa, co holej šlukovky, co holej čilami, co holej vodice a taky jointy. Který krabičky jsou vždycky plný. Kalto! Pro ty, který mají vždycky papírky. Nebo pro ty, který mají aspoň na filtr. A upadujeme pana Čecha za to, že nám pustila Euro 3 góly. Nevím teda, proč dám hoří jenom jedna strana. Čech ještě nechytl. Asi je odoldej. Zapálíme ručně. A už dám hoří úplně všechno. Jo. Ano, to je hezký ohýnek. A očelní fotka nám ještě nějak nechytla. Že bychom jí trošku pomohli? Jsme pod tím dřevo, co? To mu asi možná použilo. A on to s časem to je samo. Jsme opravdu hezký ohýnek. Ale jí záper má to chujímu. Tady už ohýnek nemám. Tak vysoký ohýnek. A to už máme úplně všechno. To si nemám v žádném určitém stylu, ale to v našem vlastním stylu. Ale už máme opravdu velký žár. Ty proze dosahuje 1000 stupňů. Už 2000 stupňů. A pořád stoupá. Už nám žár opaluje úplně všechny dřeva, co tam máme. Už nám hoří úplně vše, nám to bortí. Ale tohle se nikdo nezbojí. Tohle já, že bych to zhodil. Your brain. No, no. If you'd know.
kec, že legalizace trávy je vážná věc. I zákony legalizaci neumožňujou. Legalizuj srdcem, legalizuj hlavou.